tak přišel za nějakou dobu a říkal, už ho mám, našel jsem ho. Já říkám, kdo to je? Jmenuje se Sagwan Toffee. A vy jste se tenkrát... nepoznali předtím? Ne. Vůbec? Ne. Já jsem ho znal. No tak. No já tě neznal. Mě strašný... na mě strašný vedro. Já jsem se na sebe vzal sice hezkou bundu, ale mě strašný no, vedro. Tak si, tak si... A vy jste si tak porozuměli, že jsem vůbec no. neměl čas vám to? Ne, ale... Já si mě počkej, daj si tohle tu bundu. Můžu? No, no jasně, no. Ale, jen... ale len bundu. No, jenom bundu. Jo, jasně, jasně. A já si... Strašne sa očetnú. Strašne sa. Ja si pamatuju, že tenkrát... Strašne sa teplila. Sagwan Toffee byla první, prvotní informace. My jsme teda chodili spolu na školu, ale on, Sagwan tam asi moc nechodil, protože já jsem si ho nikdy nevšim. Počkaj, vy jste spolu chodili na školu? No, on chodil o dva roky níž. Ano. Já říkám to dobře, o dva. A to čo to bylo, konzervatorium? Konzervatorium. No. Konzervatorium. Ale jak jsi, jak, jsi mluvil, jak jsi mluvil o tom... O 12. O 12. Ale já když jsem slyšel Sagwan Toffee, tak jsem si říkal, to je takový italský jméno. Italský. To možná bude koprodukce. Aha. Možná se bude točit v Itálii, dostanu se k moři. A přišel on, no. Přišel tenhle ten týpek, řekl čau vole a bylo po Itálii. Znáš takovou tu svoji první slávu, takovou tu horečku ze slávy, jsem si užil, když mi bylo těch 17, což je výhoda, horší, když se stane někdo slavný ve 40, tak pak mu jebne, že jo, z toho. Což je, a? Což je výhoda, počkej, což je, a to je rozdíl. A to je rozdíl mezi češtinou a slovenčinou, ano. Přesně tak. Základný rozdíl. Takže já to řeknu česky, tak mu mrdne. Ano. To tady není sprostý. Je to také, je taky. To, dá sa to, dá sa to. Tak mu šibne, šibne mu. Hrabe, môže byť hrabe. Také, je podobné, že hrabe mu. Proste, když je hrablo mu, jo? Tak mu jeb, šibne. Hrabne. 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 Ja mám taký nápad, my tu vždy hráme s hostiami také hry, rôzne, alebo dávame im úlohy. Aj. Ja som si vymyslel takú, že dvojica, veď už sme o tom rozprávali. Ako dobre sa poznáte? Urobíme to veľmi jednoducho, že Sagwan si dá slúchadlá, aby nepočul odpoveď Lukášovu. Ja sa niečo opýtam, on na to odpovie, potom si dá slúchadlá dole a vypočujeme si tvoju verziu. Takže ja ti tam pustím hudbu. Nech sa páči, prosím ťa, daj si to teda na uši. To, nejsme tady první, nejsme tady jako experiment. Nie, dělá se to tady. Ano, to už jsme... Dej si, je to trochu... Tuto hru konkrétnu jsme nehrali, ale vozne všelijaké jiné jsme hrali. Je to trochu pod proudem, kdyby jsi začal probíjet, tak to schoď! No fakt, tam něco hraje. No, jasně, no. Dobré, no a prosím tě... Co? Dobré, dobré. A kam mám jít? Sadni si. Jo, aha. Sadni si, no. Musíme skúsiť, či nás nepočuje. Povedz niečo, či nás nepočuje. Kontrola. Ale on je úplne blbej, on to môže slyšať. Dobre. No. Dobre. No, takže ideme. Mám tu nejaký pár otázok. A co, teď ho budem pomlúvať? Nebo co budem... Nie, no, to je... Ty normálne odpovieš na otázku a potom si vypočujeme jeho verziu, dobre? No, takhle. Čiže prvá otázka. Dávajte pod... Prosím vás, sústrete sa. Áno. Sústrete sa, tu musíme ho nepočúvať. Nevšímajte si ho! No. Takže prvá otázka. On ti to rozebere, ten moment. Nehraj sa s... On ti ho rozebere. Už to mám na rolu? Nie. Prosím ťa, prvá otázka, rýchlo, lebo to sa k tomu nedostajme. Čo si myslíš, že si o tebe Sagwan myslel, keď ste spolu točili prvý film? Zhýralec. Zhýralec. Jak môžeš piť, jak môžeš kouřiť. Že toto si o tebe myslíš? Ja si myslím, že jo. Áno. Ja si myslím... No. Sagwan. Haló. Áno. A prosím ťa, čo si si myslel o Lukášovi, keď ste spolu sa stretli a ešte si točiť ten film prvý? Jako má povahu, nebo co sa... No, tak vôbec, všeobecne. Čo si si myslel, že... Ja som si myslel, on byl... Že je... Že velká hvězda, že, s ním, že by bylo super s ním jako něco dělat, jako. No, tak no. Jako no, a to jsem ale nevěděl, že na mě je zlej, jako že na mě bude jako v té době podobně. Že mě bude terorizovat. Jako. Terorizovat? Ne. Dělám srandu, ale myslel jsem si, jako, že je fajn, no. A strašně jako jsem k němu vzlížel. Ano? No. Ale to byla odpověď. To je úplně jiná odpověď. Že jsi si o něm myslel, co jsi to povedal? Co jsi povedal? Že... Jsem zhýralec, že piju a kouřím.
No to on strašne chlastal. No. No. Dobre, ďalej. Slúkadla. To nie, ďalej, ideme. Dobre. Tak, daj si slúkadla. No, ale čo netrefíme, tak to pak dořeknem tak, jak to má bej. Áno. Poď. Daj si slúchadla. Ten chlastal. Je chlastal. Ja chci taky sluchátka no. Pak, můžu taky potom. Třeba můžeš no, potom kludně. To, ne, já budu jenom poslouchat. No. Ale voda slyší. Slyšíš nás? Ne, ne to vypadá, že... Kto mal väčšiu zásluhu na úspechu vašej dvojice, si myslíš, čo? On. On tím svým takovým tím s tou nečeskou vizáží. Jevem. Nechtěl jsem říct, že je zjev, jako, jo, ale... Je, no, možno, že to je, že má... možno v té slovenčině je to také mírnější, no, víš? No, já jsem nechtěl říct, že tím ksichtem, nebo tak, prostě ano, ano. Tou svojí vizáží, si myslím, že on to exotično, že tam vlastně jako, že to on povýšil daleko víc. No. Dobré. Haló! Čo si myslíš, že kto mal väčšiu zásluhu na úspechu vašej dvojice? No ja, samozrejme. Áno. Povedal. Povedal. Jo. Áno. No tak on, povedal. On byl sice slavný a byl dobrý, ale už by byl nudnej. Už by byl okoukaný. Ty si mu to vlastně... Podle jenom takový ty pohled, jenom... Já jsem to říkal. No. Já jsem to říkal. A já jsem tomu dal šťávu. Já jsem ta druhá jeho energie. Já jsem říkal, že takovej ksich tady nebyl do té doby, takže to jako... No. No. No, zhoda. Zhoda. To je sluchadla? No. To ješ, daj si. O, tak daj si ty sluchadla teraz. To určitě ty... Pojď, já budu tak hádat. Dobře. Tak ty si po teraz můžeš. Abych ti záviděl, co tam hrajou. No. Počuješ nás? Nepočuješ. Dobre, ten nám nahlas. On volukne, on bude koukat. Nepokaz to. Neprdle bubínky zase. No. Aký najlepší darček si od něho dostal, alebo aký darček najlepší si mu dal za celou tu vašu spoluprácu? Dárek. Darček. Dárek. Čo? A o koľké sa toho vysílá toto? To je v pohode, to je neskoro večer sa to volá. Dobre, dobre, okej. Tak my sme si žiadny dárky nikdy nedávali, že? Nedávam. Ale... Fakt? Párkrát. No. Dřív. No. Dávno, dávno, dávno. Sme si ako... dávali nebo přihazovali kamarádky. Ty vole, ty se vykecáváš zase. Fakt? No ne, dárek takhle ne, že jste no, přihazovali, to ne, ale, ano, ale... tady se mu nějaká líbila, tak já jsem mu pomohl jako... Ako to, to, takhle, aha, takže ne, toto. Že přihazovali, tak jsem to nemyslel. Dobre. Ale my jsme spolu... Dobre, my víme, jako to bylo, no. Dobre, to je jasné. Můžeš. Prosím tě, aký najlepší darček za celou tu kariéru vašu spoločnú si mu dal, alebo od něho dostal? Jednu blondínu. Zhoda, zhoda, zhoda. Zhoda, akorát jsem, no shoda, akorát jsem si myslel, že to byla ta holohlava. Ta byla lepší. Jdeme dále, výborně, zhoda, ano. Ale to vypadá, že se už nějaký pátek známe možná. Posledná otázka, daj si ty, alebo ty to jedno. Daj si ty, posledná otázka. Aké vlastnosti na ňom obdivuješ a ktoré neznášaš? Vyslovene. Je s ním strašná sranda. Je to vtipný človek, má smysl pro humor. A je to srdcář. Ano. A tie, ktoré nie, teda? Mohol by trošku zapracovať na tom, aby chodil včas, no. Napríklad. Třeba. No. No tak to je výborné. No, poď, môžeš. Ano. Tak ktoré také vlastnosti si myslíš, že Lukáš na tebe má rád a ktoré neznáša? On má rád, že jsem jako, jako asi férovej. To si myslím, jako, že můžeme mezi sebou říct. To nehovoril, no že... No. Já ti řeknu, co jsem řekl. No, to... no že to, my ti to prezradíme. Tak já jsem říkal, že bys si mohl zapracovat na tom chodit víc čas. Teď už chodím čas, jak jsem producent, tak... No, tak... Říkal jsem, že na tobě mám rád, že s tebou sranda smysl pro humor a že jsi srdcař. No, tak, tak vidíte, no, tak to tak je. A teraz to... Pozor, dokonce se lepší, protože nedávno jsme měli sraz, jednu hodinu, bylo skoro půl druhý, tak jsem zvedl telefon a volám mu a říkám, dorazíš nebo ne? A pozor, tam nastal ten velký posun, protože před mnoha lety by řekl, tyjo, teď jedu tady za spaná Praha kolony, hele, hodinu na cestě, nevím, jak se tam dostat, vydrž. A teďka
jsem mu zavolal, on to zvednul a říkám, přijdeš nebo ne, nebo jak to bude? A tam bylo chvíli ticho, říkal, ty vole, já na tebe úplně zapomněl, promiň. Ale já už, já hned jedu, já hned jedu. Víš, no. Ale no. Strašný postup. Ano, jako... ano. Teraz už bez sluchadiel to len otočme, čo ty máš na ňom rád a neznášaš a tým pádom to máme zodpovedané všetko. Tak je pravda, že sme sa trošku oba dva zmienili, nebo aspoň ja. Teď už musím byť zodpovedný, teď som fakt v roli producenta, teď sme sa trošku vrátili zpátky. A sú veci, mám zodpovednú za spoustu lidí a tak. A na ňom čo sa ti páči? A, no ne, a pár... Nerozum rozprávať. Nie na sebe, na ňom, čo sa... Tak začal pěkně chválit, že? On je super kamarád fakt do deště, on je boží prostě, on je hodnej, slušnej, milej, poctivej, on je prostě skvělý. Lukáš Vaculík, tak vám tofí! Robíme si taký mini kurz, mali ste na škole ste mali balet. Nemali ste na škole balet? Bol balet na škole. Jsem měl step, jsem pro... Step? Já jsem neodmaturoval, jsem měl pětku. Na... Zo stepu? Ze stepu. Mm-hmm. Hele, já když přišel na školu a viděl, jak chodím, tak se mě ptali, jestli nemám zaražený kůl v zadku, jako. Ne, fakt. Ano, pojďme na to. Je to není vtip? Nie, ozaj. Pojďme na to. Čiže, já rozcvičit se musíme najít. Ano. Trošku. No jasně. Já musím to váku vážná talk show. Toto je vážna talk show, my sme to úplne smrteľne vážiť. Rozcvičiť, áno? Áno. Ja som rozcvičený. A pozície vytočenia, tak? Pozície, však vám viesť o pár pozícií. Počkej. Ja sa musím taky rozcvičiť, áno? To je srandáva. Že Luky ešte netancuje, to je jeho normální chúze. Aha. Když viděli poprvé, jsem točil a říkali, ty umíš jezdit dobře na koni. Já říkám, ne vůbec. Říkám, ty, vypadá, že jsi se v tom sedle narodil. No. Dobře, tak taky nějaké základné teda. Když jsi pro vás, až se... Základné. To... Základné. Ty pojď, já nevím, mezi nás asi já? Možná. Tak, no. Tak ty pojď sem. A také základné nějaké... Tak je. Postavíme se v prvej pozici, to je taká otvora. No, tak to už je blbost. Můžu do zrcadlo, můžu zrcadlově. Zrcadlovo, můžeš. Můžu. Ještě ručky hore. Super. No, ale no, nohy. To nemyslíte vážně? Ale jasně, no, že jak nemyslíte vážně. To je vždycky tak bohem. Prvá pozícia se to volá. Petru. Jestli tohle tady v televizi udělám, tak už o žádnou babu nezakopnu. No. A no dajme tomu, no. Tak bavně, tak vy... Nehladkajte ho. Co? On potom už nič nezacvičí, no. Ale on je v pohodě, no. Je v pohodě? No. No. Samozřejmě. Dobre, tak pojďme ďalej. Tak teraz může nějaké... To bylo, no. Řečí. To bylo, no. Tak teraz spravíme nějaké sutení. Čoho? Sutení. Čo to je? Sutení v otočce, to je taký obrot, že sa tak pretočte. Ale no tak... To je tak... Ja by som tak... Nemôžete to urobiť na druhú stranu? Ale môžem. Tak ja neviem, skúsime si to. No. Dobre, takže nejaké základy máme, áno, takže ja by som povedal, že teraz poďme si urobiť taký balet celý. Áno. Bude to... To tak šlo. Bude to Labutie jazero. Áno. Sústrete sa, navrhujem áno. Navrhujem veľmi známú vec. Pas de quatre. Koho? Raz, dva, tri, štyri. Pas de quatre. Pas de quatre. Pas de quatre je tohle, že? Nie, to je to, tie? Ne. Tie je to. Pas de deux. No dobré, to pôjdeme... No dobré, ale tak on je čierna labuť, tak najprv máte solo. Proč bych měl byť jazero? Áno, nás začneme solom, čierna labuť s bielou, no. Teda labuťou. Aha. A my, ako budeme vzadu potom v tej katr. Rýchlej... Padre katr. Pôjdeš za katr. My pôjdeme tú rýchlu časť teda, dobre? Takže pozor, dámy a páni, iba dnes v neskoro večer balet... Chcel som povedať Československej televízie. Balet Československo-Polské televízie. Československo-Polské televízie. Áno, Labutie jazero. Kam jdeš? Jo, promiň.
Pozrite. Konec. Ako? Tak. Počka, to si musí aj nacvičiť, ne? Ale tak. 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 Raz vy sa chytíte túto. Ja ho nechci držať. Tá. Spolu budem. Tak ja sa postavím medzi áno, nás. Áno, áno. Medzi koho? No, tak to je. Co to je? No, ja tak mám. Ja ju držím. Nie, tam máš, on je kamaráta, do dešte. A co daj? A teď? A teraz ideme tak. Ja to viem. Aha, no to je jasné. Tak, hraj. A dozadu! A ideme! Bravo!